Krmení se nám tady velmi stížilo, protože vodní drůbež, včetně naší invalidní labutě, má teď trošku stížené podmínky. Někdo tady zase zaúřadoval ve včerejších večerních hodinách. Z pondělí na úterý, při konci prázdnin a veškeré ty části, které vidíte naházené do vody, tak byly tady zlikvidovány v té části vedle pozorovací terasy, kde máme rozmístěna různá krmítka, tak ty byly z poloviny zničené a část z nich naházena tady na vodní hladinu. No je to bohužel práce lidí, kteří mají nějakou sníženou inteligenci, hraničí to rozhodně s debilitou, protože jiní lidé, kteří sem chodí připravovat právě takovou tu půdu pro dobrý život tady té části přírodních živých tvorů, tak dostávají na frak tito lidé, kteří to tady snaží udržovat, kteří se snaží to tady držet v nějaké takové hodnotě, aby i příští generace se měli na co podívat, tak to všechno šmahem někdo dokáže zničit. Je to něco podobného, jak když se ničí hřbitovy, vandalismus. Někdy to vypadá, jako by se tady někdo chtěl pomstit za to, že část veřejnosti se o tu přírodu dokáže starat. Jiná část veřejnosti má nejraději zábavu, pivo, grilovačky. Přesto všechno i takoví lidé chodí sem a dělají si tady z toho takovou předzahrádku někdy. No ale teď nebudou mít na čem sedět, protože všechny ty věci, co tady byly, včetně té lavice provizorní, kterou jsme si tady kdysi udělali, tak to je všechno naházeno ve vodě. Labuťka ta vždycky přijede se podívat, jak je možné, že se k tomu nedá, k tomu krmení dostat, no je to divné, no mě taky.